čtyřúhelníky, cvičení jedna, přečteme si zadání. Změřte délky stran a vypočítejte obvod geometrických útvarů. Tak jaký pak máme zde geometrický útvar? Já si myslím, že je to obdelník, protilehlé strany jsou stejně dlouhé a sousední různě. Toto budou pravé úhly a vrcholy A, B, C, D, čili je to obdelník a B, C, D. No, ale já nemám napsat, jak se jmenuje, ale já mám počítat obvod. To znamená, že si vezmu pravítko a jdu na to. Takže obvod. Změřím jednu stranu, stranu AB. Ta měří 3 cm. Zapíši si to sem. 3 cm. Půjdu na tu protilehlou. Ta by měla být, ano, stejně dlouhá. 3 cm. A teď ty Další dvě protilehlé, tady 2 cm. A protilehlá, samozřejmě, také 2 cm. 2 cm. Já mám počítat obvod, takže O rovná se. No a do příkladu tentokrát jednotky zapisovat nebudu, takže 3 plus 2 plus 3 plus 2 rovná se 10, obvod obdélníku ABCD rovná se 10 cm. Pro jistotu zkontroluji, mám to dobře, jdu na další geometrický útvar. Co je toto? No tohle vypadá, že je čtverec, že jsou všechny čtyři strany stejně dlouhé. Uvidíme, je to jenom názor, budeme za chvíli měřit. Čtverec a ten se jmenuje K, L, M, N. No a nyní ten jeho obvod. Tak jdeme na to. 2 cm strana KL, protilehlá, ano, také 2 cm, No a to, tyto protilehlé k strana NK také 2 cm a tady také 2 cm. Výborně, vypočítám obvod, to znamená, že sečtu délky všech jeho stran, čili to je 2 plus 2 plus 2 plus 2, no mně se to teda takhle nechce počítat. Já mám radši násobení 4x2. 4x2 rovná se 8. Obvod čtverce KLMN rovná se 8 cm. No, řešení. No, je tam jenom to sčítání, to násobení tam není. Ale stejně, líbí se mně to víc. Dobře, podíváme se dál. No, ale víte co, to je zase nějaký obdelník a jeden už jsem vám ukazoval. Takže dost, tohle už zvládnete sami.